Nazdar tankisti, chtěl bych vás představit u mýho prvního videa. Jistě jste si všimli, že jsem si vybral 4kový týr německý stíhač Hetzer a jsme na mapě Ruinberg a máme za úkol obsadit základnu. Rozhodl jsem se, že půjdu do města. Podle mě Hetzer jeden z nejlepších tanků pro začátečníky, hodně doporučuju. Jako pro dobrý tank. Uvidíme, co potkáme. Jinak tým se rozjel celkem dobře. Bývá i hůř, třeba kdyby všichni jeli do té horní vesničky, to pak bylo hodně na hovno, ale bude v pohodě. No, projít 28. Škoda, ty modem. Ne. Bohužel není instakill, což od tohoto tanku bych nejspíš čekal. I přesto, že střílím Zčkama, které mají nižší průvodnost než APčka. Metodou tohoto jsme třeba se vám Hetzer ukáže v lepším světle. Teď jsem vždycky sajdem jsem dostal výstřelen na pásy. To je nádherný instakill. Tak ten hráč už bych pěkně nasranej, ale kvůli těm věcem Hetzera přesně miluju. Myslím si, že se taky takhle zamilujete kvůli tady tomu, že maže 4kový, 3kový tanky na ránu. A to ještě 3kový tanky většinu z nich odrazí, jo. No jo, teď jsem dostal nepříjemný tanky AMX 40. Hodně pomalý, sice na hovno, průbojnost žádná, ale je to tak sviňácky natočený ten pancíř, že to 90% střel odrazí. Máme tu matodu. Nádherný střel. Nádherná. A snad mi i ještě si udělat, než ujede. A tam pěkně sekla, no, to bude jeden z nejlepších tanků, jak vidíte už mám 2 kg, damage bych typu na kolem 6 kg teďkon. Což je pro začátečníka podle mě určitě úspěch. Samozřejmě se s tím dají zahrát mnohem lepší bitvy, uvidíme jak vyjde tady na konci. Teďkon tomu AMXu jsem dal za 140, což je hodně dobrý, tady to je díky tomu, že stál tak blbě z boku, jsem na pálsekla vidím. A vidíte, ten za 67 kvůli tomu bílému pancíři. Jak vidíte, bitva vyrovnaná. Tak aspoň je o co hrát. Další kilo za 900. Fakt výborný tank pro začátečníky doporučuji. Samozřejmě z tohoto tanku se dá potom vyzkoumat 5kový německý stíhač jménem Stuck 3G. No, pancíř to má, dá se říct stejný, můžete ani použít taky tu houfnici, no teď Matilda se štěstím se jako přežil, no. To je ještě zajímavá bitva, sice vedeme 13-10, ale jak vidíte, jsme tam na ránu, no, 13-11, 4 kg, to bych nerad prohrál. Jinak jak jsem skončil toho Stuga, má buď tady tu houfnici, anebo normální dělo, to dělo si doporučuji víc, každých 5 vteřin za 100 pade. To je podle mě lepší, no, tak to rozhodne, jestli to má do fejmu. Pěkně, no, to už se dáme. Vidíte 5 kg, podle mě výborný tank. Co bych chtěl dodat, jestli máte nějaké otázky, budu rád. No ještě 14-12 bude zajímavý.
Máme taky více mají na ránu, já jsem na ránu, pak bude 14 a pak zbyde Artina, byla jasná prohra. Proti mě stojí 28, to řekněme jsme tu prázdnu na ránu, tak snad to vyjde. No bohužel, no teď ji vidíme. No nevidíme. No. Trefil jsem bohužel před mnou stojící Roudu. Uvidíme, třeba to vydá spoluhráč. Nebo umře, uvidíme. Ztratili jsme cíl. No, vypadá to, že spíš umřem. No, umřel, to být nádhera. 6 kg, Zamátová Alečník. Doufám, že bude i velká ráže. Pro teď se nevidí, co je velká ráže, to je, když má člověk 20% z celkového poškození týmu. Přesně tak, no vidíte, nádherně M-ko. Podle mě nádherná bitva. Moc děkuji za všechny shlédnutí a komentáře. Příště si řekněte, jaký tak byste chtěli natočit. Jinak zdar tankisti. Doufám, že